Tak jo, už je další den ráno a je už 8. den. Dneska jsme se rozhodli, že to dojedeme celý až do Brna. Zbývá nám 140 km, tak uvidíme, kde skončíme. Půjdeme ještě nakoupit nějaký jídlo do Hofru, protože nemáme zatím žádnou snídani. A potom už vyrazíme, dneska jsme se totiž přivstali dřív, je ani ne 9 hodin ráno a čeká nás dlouhá cesta. Tak jo, bylo tady super, vídeňští skauti byli taky super, dokonce nás pozvali k ohni, bohužel nám nedali jídlo jako ti minulý, ale tak to se dá dělat, dobrý. Nejdražší nákup. Menší problém, začíná strašný slivák, snad nezmokne moc, no. Jsme po snídani a vyrážíme na naší asi tak 140 km dlouhou cestu směrem do Brna, bohužel v dešti. Tohle je hustý, jsme úplně, ale úplně mokří. Venku je pouška jako prase. A se není nic vidět, protože všechno je tady mokrý, kamera je mokrá, ale... Wow, je to skvělý. Máme za sebou nějakých 15,5 kiláků, mě se občas nule taky, takže možná víc. No, ještě tak 9x tolik, no. Nenajde matku, tak šlapátko prostě nebude. A to je jaksi hodně velký problém. Počasí se nám zlepšuje, už je krásně, je sluníčko, všechno usychá a vypadá to, že pán nám pomůže a že má matku, takže dobrý. On ist Haus 18, das ist ein kleines Haus und das nächste Haus ist Mechaniker. Ja. Tak jo, pán nám poradil, kde je tady mechanik, takže půjdeme se ještě podívat tam a snad budou mít nějakou dobrou matku. Nějakou matku nám tam dali a myslím, že to vydrží nějakou dobu, super. Tak jo, na to, jak dnešek začínal strašně blbě, tak to vypadá celkem dobře. Je 13 hodin 59 minut a už jsme v Holabrnu, jdem nakupovat oběd. No, dnešek začal opravdu blbě. Z začátku strašný dešť. Hned potom se mi rozbil tachometr v tom dešti. Ten teda doteď spravený není. A potom největší problém dneška
Miky mu upadla celá klika, takže jsme to scháněli celkem dlouho, nakonec jsme přece jenom našli nějaký hodný lidi, kteří nám to spravili, dali tam matku a zatím to drží, už jsme skoro u českých hranic, takže dobrý. Po dlouhé době, asi tak po 6 dnech, zase vyjíždíme do Česka. OK, vypadalo to tak slibně a teď se to začíná komplikovat. Upadlo to zase. My jsme tam teda předělali, ale ta matička to absolutně vůbec nedrží, protože nemáme reakčnost. Předělali jsme tam jenom takhle štěma a to nebudeme riskovat.